Čau lidi, už je ještě větší tma. A ty blesky, jak tady úplně cinkají do té oblohy, tak prostě ono tady bude za chvíli pršet, což mám strach, aby mě neumoknul mobil. Takže potom se vrátím a budu hrát různé hry, třeba Kick the Buddy, nebo sledovat YouTube, možná budu hrát nějaký váleční hry. A prostě všechno se dozvíte. A jo, budu vyrábět svůj fursuit. Pokud mě odebírá Sylvie, tak teď na ní mluvím. Hele, chtěl bych být s tebou kámoš a někdy bychom se aspoň někdy potkali. A až budeme třeba na nějakém outingu, tak abych ti ukázal ten svůj suit. A budu ho vyrábět poprvé, tak prosím, aby se s tomu nesmála. Což vím, že se určitě smát nebudeš. Takže to bylo všechno k Sylvii. A teď zase k Minecraftu pro kostým. Hele, prostě napojím se do hry a po minutě skoro vždycky tam slyším furt zvuky Herobrina, divný zvuky, nechápu, proč se to děje, prostě hodně divný. A takže prostě, a nebo prostě když kopu v kejvce, tak tam se mi ozývají zvuky. A jednou se mi tam zobrazilo, prostě tam bylo něco. Že se mi tam bylo napsané něco 300 bloků od tebe. A zrychlovalo se to furt. A furt to chodilo ke mně. A potom ten svět úplně byl jako nedr. A všechna tráva zmizela. Takže nevím, co se prostě stalo. A málem si mi, že ani neusnul. Takže nevím, jestli si ten Minecraft nemám restartovat. Chápeš? No a to bylo všechno z dnešního videa. A doufám, že bych chtěl, prosím, zase už nemám slova, dobrý. A chtěl bych prostě dosáhnout 100 odběratelů, protože už mám 50. Tak zatím, čau.